Vítejte u televizních obrazovek při sledování Fanklub Lev Praha TV. Vítejte v pražských Letňanech. Tentokrát vám přinášíme reportáž ze zápasů Stadium Series 2014. Na utkání Fanklubu Lev Praha proti domácímu týmu hokejové tréninky. Kouč domácího týmu Martin Maškarinec poskládal následující sestavu. Svatyni byli připraveni hájit Kapr 66 a Manky 31, obrané dvojce Michaldu a Tom Veselý, Mirek B. spolu s Bobem 028, Kasper a Pokos vytvořili třetí obranou dvojici. Útočnou sílu poskládal Mašky ve složení Rajda, Mouris a Rozervál jako elitní útok, druhý útok Davidov, Šváb a Pavel 19. Karp, Martin Ples, Lukas Makohout jako kapitán byli připraveni do třetí formace. Pojďme si nyní poslechnout rozhovor naší reportérky Nikity Roubalové, která zpovídala hráče hostí. Dobrý den. No, tady na rozhovor Jardu Hrušku, který se vrátil k nám do týmu po dlouhý době, to s náma nehrál. A vstupuje v první lině s Antonem, který hraje taky za hokejový tréninky a dneska nám dělá kapitán. Jak se těšíš na zápas, Jardu? Tak určitě se těším a hlavně srdíčkem, jo. A když k tomu budeme naproti tomu štěstíčku, tak je vyhraje. Myslíš, že dáš nějaký gol dneska? Doufám. Tak jo, tak přeji hodně štěstí. Díky. Petr Urbán, kouč hostí, tedy fanklubu Lva Praha, měl těžkou pozici. Disponoval pouze dvěma kompletními útoky a sestavu tedy poskládal následovně. Branku hájila jednička fanklubu Lukáš Árik Řepila. Obrany. Nové akvizice pro letošní sezónu Štěpán Vláďa byla na první dvojice. Kašmír po boku zkušeného Lehoše byla druhá obrana. A ofenzivní tria se skládal mladičký trenér následovně. Jarda nastoupil po boku kapitána Kantony a nadějného Patrika. Kliky s Michalem dělali křídla Vendárovi v druhém útoku. Fanklub vstoupil do utkání s vysokým nasazením. Týmu totiž první letošní přípravný zápas prohrál na půdě projektového ústavu a tak začátek v žádném případě nechtěli podcenit. Hned v prvním střídání zaskočili Lvy hokejové tréninky a střelecky se prosadil Kantona, který symbolicky otevřel gólový účet utkání. 1-0 již v první minutě. To asi nikdo z HC nečekal. Podívejte se ještě jednou. Patrik posílá před branku a Kantona jen usměrnil za záda překvapeného brankáře. Lvy ale nepolevili v náporu a dále šlapali do hokejových tréninků, co to šlo. I druhá lajna ve svém prvním střídání získala skvělým forecheckingem kotouč v rohu a Michal se prosadil z pozice mezi kruhy. 2-0 a to se hrálo teprve pár minut zápasu. Opakovat se vidíte, že napadání Lvů v začátku utkání dělalo hráčům HT velké problémy. Vypadalo to, že Lvům šetřil jako po másle. První taktické pokyny musel udělat Mašky už v polovině první třetiny a hráči HT se začali pomalu objevovat i u branky Lvů. Přesto však Luky tyto výpady bezpečně kryl. Naopak z protiútoku se prosadili opět Lvy. Štěpán kombinoval s Láďou a ten předložil před branku do skvělé pozice Patrikovi. Lvy vedli už 3-0. Riskantní výpad obránců nesl tentokrát té ovoce. Myslím, že Vaškemu se i orosilo čelo. Třetina přišla vhod především hokejovým tréninkům, které bleskově přeskupily formace, upravili styl hry a vlétli do druhé třetiny v honbě za vyrovnání. Zde máme souhrn toho, co se v první třetině událo. Gólový účet otevřel Kantona, nahrával Patrik. Michal přidal z asistence Klikise a Vendára druhý zásah. A Patrik završil na 3-0 po asistenci Vládi. Ne, fakt.
druhé třetiny vám nenabídneme obrazový záznam z technických důvodů není k dispozici, tak pouze v infografice můžeme konstatovat, že druhá třetina patřila na 100% hokejovým tréninkům, které ji vyhráli 3-0 a srovnali na 3-3. Gólově se prosadili. Šváb po asistenci Rozervála a Pavla 19. Na 3-2 snižoval Lukas, přihrával Pokos a Karp. Na 3-3 srovnal Michal Dů za asistence Rajdy a Kapra 66. Na obou stranách bylo vyloučení. Vyloučení Lová bylo potrestáno gólem. 4 minuty přesilovky však Lvy na druhé straně nedokázali využít. Lvům očividně docházely síly. 3 liney proti 2 je obrovský rozdíl a na výkonu se to podepisovalo. Aktivní napadání, vyhrané souboje v rohu už patřily spíše hráčům hokejových tréninků, kteří přidali i na hře tělem a získávali tak důležité puky. Lvy se ale nikdy ani proti přesile nezdávají a bojovali stále dál. Dokonce se jim podařilo opět vrátit vedení na svou stranu, a to když se ze zámku ve vlastním obraném pásmu po zablokování střely Michalem utrhl Klikis a přitukl kotouč Vendárovi, který se z těchto breaků většinou nemýlí a opět upravil stav na 4-3 pro Lva. To mohl být recept na hokejové tréninky, které museli doma vyhrát, získat kotouče a předchovat z breaků. Odpověď na 4. gól Wu na sebe však nenechala dlouho čekat a hokejové tréninky vyrovnali na 5-5, prosadil se Mirek B. Osamocení hráči před bránou, to byl problém Lvů v tomto zápase. Skvělý důraz HT. Lvy mohli opět zvýšit, zanedlouho se utrhli do protiútoku přímo v zhazování ve vlastní třetině. Vypadalo to na šikovné přečíslení, ale nakonec se z celé akce vyklubal protiútok na druhou stranu a to zkušením porci hokejových tréninků potrestali a vrátili vedení na stranu HT. Skvěle zakončil a vykoupal Lukáš Šváb. Pěkná práce, podívejte se ještě jednou. Šváb zřejmě pilně zakončení z úniku trénuje. Lvy byli již na konci svých sil. Přibližně 6 minut před koncem utkání si za stavu 4-5 vyžádal trenér Urban timeout, aby nabral nejen on, ale všichni fanklubáci sílu před závěrem zápasu. A timeout pomohl, zvýšená aktivita, rychlý pohyb, tlak, tah na bránu a podívejte se, Lvy vyrovnávají po velkém závodu na 5-5. Proběhly tam ještě emoce od domácího brankáře, kteří neunesl tíhu okamžiku a byl potrestán dokonce trestem na 10 minut osobním trestem. Do
vypadalo to již na remízu přibližně 3 minutky před koncem. Hokejové tréninky to tak určitě nechtěli nechat. Fankováci hráli přesilovou hru, ale přesto se prosadili hráči HT. Prosadil se Mirek B. Opět tento ostrostřelec překvapil Lukáše, kterému propadl kotouč a za brankovou čáru. Lví se pokusili vyrovnat a dali do závěru zápasu opravdu všechno, ale ani závěr bez brankaře nepomohl vyrovnání. Zde vidíme rekapitulaci všech střelců a celý průběh utkání. Dostali jsme hokejový tréninky do tlaku, museli přeorganizovat sestavu, co jsem rád, že i Mašky musel ukázat trenérské umění, je vidět, že to je taktik a vyšlo mu to, nakonec vyhráli o jeden gol. Větší šanci vyhrát by jsme měli, kdybychom měli volaninu víc, protože jsme odešli fyzicky zřejmě od polovinu utkání. Okay. A jak by zahrál kapitán? Kantona dneska byl kapitánem. Zahrál výborně, byl na něj několik faulů, si vykolidoval, hrál aktivně, dal tam první úvodní gol zápasu. Já jsem s ním byl velmi spokojený. No, díky. Kantona je tak oblíbený, že faninky za ním chodí až do šatny. Se na ní počkáme. Se nastupuje za Letce Letňany proti Kladnu. Jak se ti hrálo proti svým vlastně svým spoluhráčům? Šli tam do tebe docela tvrdě, jaký to bylo? Bylo to vyhecovanější, ale takový zápas já jsem si užil. Mám ho vyloženě rád, když ho takovou dostřímu trošku. Bohužel jenom skoro, že jsme aspoň nevyrovnali nebo nevyhráli, bylo by to veselější. Bylo by to veselější, ale já myslím, že Ostru jsme nedělali, že jsme možná ani zaskočili. Pašky, no, co? Dobře, dopádně. Byl z toho trošičku rozsedený, i po zápase mi to říkal, složil nám velikou poklonu, že v žádném případě nečekal takovýhle výkon a že to bude takhle vyrovnaný a myslím si, že jsme si to užili obě strany a zároveň jsme si tak hodně zápas. Super, já ti děkuju za příklady kapitánství, šel do toho po hlavě a díky, těším se na Thank you.